Takže čau, vítejte po vánoční pauze zpátky na potítku. A jelikož nám zatím stále ještě úplně nezačalo maturitní šílenství, chtěl bych těch pár zbývajících týdnů či dnů využít k probrání nějaké ještě pokročilejší literární teorie. Mně se totiž obecně už moc nechce pouštět do rozboru knížek, ale můžeme si třeba udělat takové pravidlo, že pokud se pod videem napíšete o nějakou knížku a ten komentář dostane, dejme tomu, aspoň 30 lajků, tak vám tu knihu rozeberu. Pokud to tady bude něco z kanonu. Žádným young adult ani fantasy mě prosím pěkně netrapte. A tedy, jak napovídá název videa, tak dnes bych chtěl něco málo povědět o termínu lirický subjekt a o jeho vztahu k autorovi či básníkovi. Takže termín lirický subjekt se totiž v posledních letech vplížil i do terminologie Cermatu a používají ho běžně v didaktických testech. Vždycky určete, co lirický subjekt říká o tom. No, takže nejdřív řeknu jen krátce to, co o něm potřebujete vědět jako středoškoláci a maturanti. A ve zbývající a nejspíš o hodně delší části videa bych chtěl mluvit o tom, jak se používá lirický subjekt ve strukturalistické literární vědě. Což už bude spíš materiál pro vysokoškoláky nebo obecně pro lidi, kteří mají zájem o klasickou literaturu a rádi přemýšlejí o tom, jak je možné na dílo nahlížet, dejme tomu mimo hranice toho, jak se literární teorie učí běžně na středních školách. Zároveň se pokusím i tu druhou část podat nějak civilně, bez používání literárně vědného ptydepe, aby to bylo pochopitelné pro každého, kdo má zájem to pochopit, bez ohledu na věk a vzdělání. A pokud jde tedy o to středoškolské chápání lirického subjektu, tak tam je to velice jednoduché. No, ten termín se začal využívat proto, že v určitý moment začal už být neúnosné to starosvětské vyučování literatury, ve kterém se pracovalo s tím, že autor knihy splývá v rámci epiky či prózy s vypravěčem a v lirické poezii označujeme jako básníka toho, kdo používá zájmeno já, nebo jehož očima báseň nahlížíme. Tedy pokud, dejme tomu, čteme Jiřího Wolkera a jeho lirickou básničku Poštovní schránka na rohu ulice, tak příliš dlouho někteří učitelé, hlavně za minulého režimu, zkoušeli žáky tím způsobem, že se jich ptali, jaký je postoj básníka k poštovní schránce, nebo co se nám Jiří Wolker prostřednictvím té básně pokouší sdělit. Stejně tak třeba, že Borovského tyrolské elegie se často popisují tak, že básník líčí vlastní zážitky z tyrolského exilu. Jelikož ale z mnoha případů víme, že básník v poezii nemusí vyjadřovat nějaké své vlastní pocity a nálady, ale může se třeba pokoušet vystihnout nějak náladu své doby obecně, může být ironický, může se jenom stylizovat, že vytvářet si nějakou pózu. No, tak z toho důvodu byl i do osnov středních škol vpuštěný termín lirický subjekt, který má sloužit prostě jen jako označení té textové entity, jejímž očima či jejímž jazykem nahlížíme jakékoliv lirické motivy popisované v básni. A to též platí v epické poezii či v proze o vypravěčovi. Taky vypravěč je někdo, kdo nám zprostředkovává nějaký příběh, ale to neznamená, že je totožný s autorem. Že má stejné názory nebo zkušenosti jako autor dotyčné prózy. Jo? A v případě toho vypravěče je to, myslím, mnohem lépe pochopitelné. Protože když čteme třeba nějaké romány vyprávěné v ich formě, je i malému dítěti jasné, že autor knihy nepopisuje vlastní zážitky. Je mu jasné, že když čte Hunger Games, tak že jejich autorka Susan Collinsová nepopisuje vlastní zážitky z dystopického světa, nebo že Jan Amos Komenský ve skutečnosti sám nevstoupil do labyrintu světa a ráje srdce. Ale že ten příběh pouze používají k tomu, aby sdělili nějaké své širší myšlenky. A vážně jsem teďka vložil do stejného souvětí Collinsovou a Komenského. Co už. A samozřejmě, že občas autoři vyprávění v ich formě používají proto, aby posílili autenticitu textu. Aby čtenáře více vtáhli do děje, aby ve čtenářích vytvořili pevnější vazbu k protagonistům toho románu. Třeba v případě Karla Máje a jeho Vinnetou a víme, že texty vypráví postava jménem, že jo? Nebo nahlížíme je očima spíš takhle postavy jménem Old Shatterhand, která má představovat samotného Karla Máje, respektive jeho představy o dobrodružstvích lidí v novém světě. Víme ale taky to, že je to jedna velká fabulace, protože Karel Máj nejenže nikdy žádné dobrodružství s Indiány nezažil, ale dokonce ani nikdy nebyl v Americe. Ovšem u jiných autorů už na tuhle hru učitelé i literární historici často přistupují nebo přistupovali. Velice často se s tím setkáváme u Dantovy komedie, kde v různých anotacích či učebnicových textech čteme různé variace toho, že básník Dante Alighieri za doprovodu Vergilia se vstupuje do podsvětí a blablabla. No to též platí v našem prostředí pro Máchu v Máji. Protože zkrátka Hinku Vilém Jarmilo, takže lup, je to jasný. Máj vypráví sám Karel Hynek Mácha.
nikoli nějaký bezejmený vypravěč. Takže abych uzavřel tuhle středoškolskou krátkou část, tak v lyrice nemluví básník, dejme tomu Jiří Wolkr nebo Vítězslav Nezval, ale mluví lyrický subjekt, tedy literární nástroj, který sice básník vytvořil, ale netlumočí nezbytně jeho názory a pocity. Jakkoliv je jasné, že se často prolínají. A v próze nevypráví prozaik, autor textu, ale pouze vypravěč, kterého sice opět vytvořil autor díla, ale to vlastně o samotné postavě vypravěče vůbec nic neříká. Jakkoliv se může autor snažit vyvolávat dojem, že tomu tak je. Jako třeba u toho Vinnetou. No. Já teď, že můžu úplně klidně napsat povídku o tom, jak jistý David Jirza, učitel češtiny z Olomouce, vyrazil na výlet do Paříže a shodou okolností pomohl místní policii vyřešit případ krádeže Monalízy. Taky si neřeknete, no David se jmenuje, učitel češtiny to je, tak musí být pravda i to, že je tu zároveň soukromý detektiv. Že? No, můžu napsat básničku o tom, že se mi líbí, když někdo trhá pavoukům nožičky a potom je opéká nad svíčkou. Ale nebude to znamenat, že je to názor mě, jakožto reálného člověka. Dejme tomu, se budu chtít pokusit pomocí saristického lirického subjektu popsat pocity člověka, který to nemá v hlavě v pořádku. Pokud to děláte pavoukům, tak neříkám, že to nemáte v hlavě v pořádku, ale měl byste přestat. Jo. A mimochodem i na potítku občas vyprávím příběhy, o kterých vím, že se ve skutečnosti staly jinak. Nedělám to proto, abych vás nějak klamal nebo vám škodil, ale aby měla tato moje výuka větší efekt. Ovšem, narrativy a jejich manipulace, to by bylo zase téma na samostatnou epizodu. A tohle je myslím všechno, co o lirickém subjektu potřebujete vědět jakožto středoškoláci a může to sloužit jako úvod pro ty pokročilejší z vás. A teď už se můžeme pustit do zábavnější části videa a mluvit o lirickém subjektu trochu do hloubky. Protože ono je to celkem zajímavé téma v tom smyslu, že se toho termínu a jeho středoškolské aplikace v posledních letech chytili různí literární novináři, ne přímo literární vědci, ale, a nebo sami básníci. A začali ho jednak nadužívat, podobně jako se dnes nadužívá termín narrativ, mea culpa. A kromě toho se za ním především básníci začali tak trochu schovávat. Že jedna věc je nějaká autorská svoboda, ale druhá věc je, že když napíšete nějaké vážně nechutné a pobuřující názory, dejme tomu, tak jako snadná ochrana před následky vám poslouží lirický subjekt. Že můžete kdykoliv říct, že v dotyčné básni jste nevyjadřovali vlastní názory, ale že takto promlouvá váš lirický subjekt a vy se s ním nestotožňujete. Na tohle téma dokonce vyšla básnická sbírka nazvaná Za lirický subjekt, která si právě dělá legraci z toho, jak se básníci za termín lirický subjekt s oblibou schovávají a jak potom lidé jako já na tu hru přistupují, jen aby mohli sami sebe poplácat po ramenu, jak dobře znají literární teorie. Každopádně v téhle druhé části videa bych se chtěl podívat na tu většinou otázku, jaký je vlastně vztah mezi autorem díla, jeho textem a také mezi jeho lirickým subjektem či vypravěčem. Jo? A pomocí toho se pokusíme zároveň lépe pochopit termín lirický subjekt. A pokud si říkáte, že o tom už jsem přece mluvil v epizodě o smrti autora, tak máte pravdu. Nicméně tam jsem mluvil jen tak průřezově o postavení autora napříč různými literárními školami. A pak jsem se podrobně věnoval až postmodernímu dekonstruktivismu, který se navíc zabývá primárně prózou a poezie ho zas tak moc netankuje. A oproti tomu všemu chci dneska řešit to, jak se k otázce vztahu autora a jeho vypravěče či lirického subjektu staví česká strukturalistická škola. Že, jak zmínil opakovaně, tak jestli jsme byli v něčem ve 20. století světový, tak to, kromě egyptologie, byla naše lingvistika a literární věda. Jo, jakkoliv její velkou část tvořili ruští emigranti. A tedy, jak už jsem na potítku zmiňoval několikrát, no, tak pražští strukturalisté se ve 30. letech inspirovali především u ruských formalistů a zpočátku od nich přijali myšlenku, že literární kritiky má zajímat pouze samotný text, jo, hlavně jeho forma, a nemají se obtěžovat žádnými mimotextovými faktory, jako je psychologie autora a podobné legrácky. No a později sice strukturalisté od toho požadavku ustoupili, a začali se přibližovat spíš literárním marxistům, aspoň v tom smyslu, že stále více chápali umělecké dílo jako nějaký společenský faktor. Uznávali, že vychází z nějaké specifické sociální situace a zpětně ji taky může ovlivňovat. No a později se především Jan Mukařovský dokonce začal věnovat i termínům jako je osobnost nebo individuum v poezii. Jo? Tedy termínům odkazujícím k tomu, že naprostá většina uměleckých děl má prostě nějakého jednoho konkrétního autora. A jakkoliv můžeme chápat autora jako produkt vlastní doby, přesto ho nemůžeme úplně ignorovat a odsouvat, jak to dělali před nimi formalisté a po nich dekonstruktivisté. No a Jan Mukařovský se do toho tématu poprvé hlouběji ponořil ve studii nazvané prostě jen osobnost v umění.
No a ta studie byla hlavně přehledová, spíš než by v ní přišel s nějakými velkými objevy. A Lukašovský tu na průřezu evropskou literární historii ukázal, jak se napříč staletími měnilo vnímání autora. No, tedy, že ve středověku zůstávali autoři převážně anonymní, chápali sebe samé jen jako pokorné služebníky vyšším cílům, ať už duchovním, ideologickým nebo uměleckým. V renesanční době naopak autoři vkročili do popředí a když se podíváte na typické představitele renesance, jako byli Boccaccio, Petrarca nebo Alighieri, tak u nich nejen, že už známe jejich jména a detaily o životech, ale také pokud tyhle detaily známe, můžeme velice snadno nacházet různé jejich ozvuky v dílech zmiňovaných autorů. Můžeme řešit, jaký byl vztah Dante k různým dobovým osobnostem, které potkává v pekle ráje očistci. Můžeme řešit, kdo byla ta Petrarkova Laura. Můžeme, dejme tomu, upozorňovat na to, že Boccaccio sám zažil černou smrt z první ruky, takže dobře věděl, o čem v Decameronu píše. No a v 19. století, v době rané moderny, zase převládal kult génia, který stvárňuje svůj vlastní bouřlivý život, ale taky vlastní bouřlivé pocity. A v rámci vrcholné moderny nebo avantgardy zase docházelo ke snahám autora vytlačit či kompletně zničit. Zase vracíme do středověku vlastně v tomhle smyslu. Vy jste pokusy české avantgardy o kolektivní romány, o texty psané bezejmennými dělníky. No a o tomhle všem píše Lukašovský ve studii Osobnost v umění. A jak už jsem říkal, není to nic neznámého a už jste to slyšeli ode mě, od svých učitelů ve škole. Možná jste si to uvědomili sami, že prostě postavení autora se měnilo napříč staletími. No a v roce 1937 pak ale Lukašovský napsal studii nazvanou Individuum v umění. A v ní už začal aplikovat některé vlastní ideje, případně nápady svého kamaráda a kolegy Romana Jakobsona. A Lukašovský i Jakobson vždycky zdůrazňovali, že literatura se vyvíjí takzvaně imanentně, nějakým samopohybem, kdy vždycky v umění vznikne nějaký dominantní směr, na něj pak zákonitě musí reagovat nějaký nový směr, který ho do určité míry neguje. A tak se umění neustále vyvíjí, jakoby samo od sebe. Aniž by někdo musel psát teoretické texty o tom, jak by literatura měla vypadat a co je v ní potřeba změnit. Ne, že by takové pokusy napříč staletími neexistovaly, ale literatuře to bylo v celku jedno většinou a žila si vlastním životem, tím imanentním pohybem. Na druhou stranu ale nově Lukašovský přišel s tím, že literatura se sice vyvíjí imanentně, sama od sebe, ale že je v tom vývoji přesto místo pro básnickou osobnost, která narušuje ten nezávislý vývoj literatury tím, že do ní vnáší prvek nahodilosti, nebo chcete-li nevypočitatelnosti lidské mysli. Že abych to nějak ilustroval, můžeme si vzít, dejme tomu, případ přechodu mezi romantismem a realismem. Protože v jedné době zkrátka vládl uměleckému diskurzu romantismus s veškerou jeho rozervaností a titanismem a blablabla, středoškolské poučky. A takový stav nemohl trvat věčně. Protože každý umělecký směr zkrátka jednoho dne čtenáře i umělce omrzí. A jelikož jsme k romantismu potřebovali nějakou negaci, nabízelo se něco ve smyslu realismu. Že? Zavržení některých důležitých aspektů romantismu. No a nahrazení romantismu nějakým novým a do velké míry romantismus negujícím směrem by podle strukturalistů bylo aktem, ke kterému prostě muselo dojít zákonitě, bez ohledu na individuální autory. Ovšem, Lukašovský už dodává, že právě ten prvek individuální lidské nahodilosti a nevypočitatelnosti pomáhá vývoji literatury nějak konkretizovat. No, tedy pokud vezmeme nějakého autora na pomezí mezi romantismem a realismem, nabízí se Viktor Hugo, dejme tomu, tak on sice neměl na výběr a musel eventuálně zavrhnout romantismus ve prospěch realismu, ovšem udělal to svým vlastním způsobem, vycházejícím z jeho vlastního individua. Nebo z jeho vlastní individuality spíš. Z jeho vlastního charakteru. A díky tomu alespoň pomáhal utvářet podobu uměleckého směru, který překonal a zákonitě musel překonat romantismus. No a tímhle se pak občas vysvětluje i ten fenomén, že básníků nepochopených svou dobou. Lukašovský mluví konkrétně o prokletých básnicích, ale můžete si tam dosadit úplně kohokoliv. A nejenom spisovatele, ale jakéhokoliv umělce, který našel uznání až po smrti nebo dokonce dlouho po své smrti. U něj by totiž ten odpor vůči tomu imanentnímu vývoji literatury byl tak velký, že by vlastní básníková osobnost už jako nestačila na změnu těch literárních trendů. Jednalo by se o příliš velký skok a šok. A proto ho jeho vlastní doba téměř kompletně odvrhla a na scénu se vrátil až v době, kdy stav společnosti a literatury nějakým způsobem uzrál pro jeho dílo. Podle mě celkem obstojný příklad Franz Kafka. Jo, on byl sice relativně známý už za svého života, ale řekl bych, že jeho dílo začalo být skutečně oceňované, chápané a masivně čtené až dlouho po jeho smrti. Jo?
My teď v podstatě prožíváme takovou malou kafkovskou renesanci. Kafka je strašně populární po celém světě. 100x víc, než byl za svého života. Jo, a je navíc pravda, že Kafka prostě do své doby nějak nezapadal. Jo, ani jako nepředznamenával nějak nejbližší léta, podle mě. Jo, nebylo možné ho řadit úplně k moderně, k avantgardě také ne, k nějakému tradicionalismu už vůbec ne. Jo. Ale jo, Kafka není úplně ideální případ. To určitě by vás napadly lepší příklady básníků, kteří se vymkli z literárního vývoje tak důkladně, až je ten literární vývoj na nějakou dobu skoro kompletně odvrhnul. Jo. A kdybychom si chtěli zase jednou vypůjčit z marxistické terminologie, což ostatně dělal i Mukařovský, můžeme říct, že etapy literárního vývoje jsou teze a nahodilost básnické osobnosti je jejich antitezí. Takže nějaký nový umělecký proud je syntézou těchto dvou faktorů. Nebo řečeno ještě úplně jednoduše, nové básnické směry vznikají negací starších směrů, kterou provádějí ale konkrétně lidské osobnosti, individuality. Jo? Takže to bylo jen stručně o tom, jak česká literární věda dokázala celkem elegantně vyřešit ten problém, že autora nemůžeme brát příliš vážně, ale na druhou stranu ho nemůžeme úplně ignorovat. Dobře, očividné, že autorův podíl na vzniku díla je zásadní, i když ne absolutní. No a teď bych chtěl něco málo říct o tom avizovaném pokročilejším chápání lidského subjektu. Tedy chápání, které přesahuje to středoškolské nebo mainstreamové užívání toho termínu, jakožto pouhého označení pro toho nebo pro to, kdo nebo co v básni mluví. A tady je zásadní jméno, které jsem, myslím, dosud zmiňoval jenom okrajově na potítku. A sice Miroslav Červenka. A to už byl mladší autor než Mukařovský nebo Jakobson. On narodil se až v roce 1935 a zemřel relativně nedávno, 2007 nebo tak. No, takže náleží do pozdější fáze českého strukturalismu, která se za komunistů držela převážně v samizdatu. Restrukturalismus byl režimem odsuzovaný jako buržoazní pověda. Ale po roce 1989 došlo k jeho velkému znovuzrození, k obnovení toho pražského lingvistického kroužku. Začaly vycházet desítky či stovky studií a dodnes je strukturalismus v českém prostředí naprosto dominantní škola. Jo. Já sám sebe sice částečně ze srandy označuju za postmodernistu, ale zkrátka 8 let studia na strukturalistické katedře bohemistiky v Olomouci na mě taky zanechalo závažné následky. No a Červenka byl v první řadě odborník na český verš. Jo. Napsal zásadní studii Polymetrie Máje, v níž rozebral veršovou výstavbu Máchova Máje, doslova verš od verše. A mezi českými bohemisty koloval takový ten typicky nevtipný akademický vtip, že kdybyste Červenku zavřeli na rok do hladomorny, tak tam pak najdete na zdi vyrytou studii o českém jambu. A přestože Červenku má dnes skoro každý češtinář v paměti zaškatulkovaného jako takzvaného versologa, odborníka na verše, tak on se spíš ve volném čase věnoval teorii lirického subjektu právě. Nebo případně obecně teorii komunikace prostřednictvím liriky. Jo. No a teď už se teda přesuneme do té části videa, kde budu mluvit spíš k studentům češtiny nebo k vážným zájemcům o literaturu. Byli jste varováni. A tedy Červenka se začal věnovat tématu lirického subjektu a jeho vztahu k autorovi už ve své disertační práci, nazvané, myslím, Významová výstavba literárního díla. A ta disertačka později vyšla i knižně na začátku 90. let, můžete si ji sami přečíst. A v té své disertaci tedy Červenka stanovuje tři blízké sobě kategorie. Jednak lirický subjekt, jednak autora a jednak subjekt díla. Takže lirický subjekt a subjekt díla je něco jiného. S tím, že k autorovi se tedy zatím moc nevyjadřoval, protože prostě konstatoval, že postava autora je zásadní při vzniku díla, ale nám jakožto badatelům je jenom obtížně přístupná. No, protože zkrátka lidská mysl je příliš komplikovaná na to, aby ji nějak mohl vykládat literární vědec. Tedy člověk, který má trénink v četbě básnických textů a nikoli v chápání lidské psychologie. No a lirický subjekt je pak podle Červenky nějaký imaginární mluvčí, který se konstituje až v rámci vlastní promluvy. Nebo chcete-li v rámci vlastní verbální aktivity. A opět, abych to teda vysvětlil nějak srozumitelněji, sliboval jsem, že nebudu zabředávat do literární terminologie, tak zkrátka lirický subjekt začíná existovat až ve chvíli, kdy začne existovat samotná báseň. On se začne objevovat až ve chvíli, kdy sám začne nějak promlouvat. Lirický subjekt neexistuje mimo tu báseň, ani neexistoval před ní. Alespoň provizorně to tak můžete chápat. Není to úplně přesné, jak si ukážeme. No a subjekt díla, no, nezapomeňte, že to Červenka rozlišuje, subjekt a lirický subjekt, tak subjekt díla je samotný soubor nějakých postojů ke skutečnosti, které dílo zaujímá a které jsou čtenáři sdělované prostřednictvím lirického subjektu. Tedy kdybychom se chtěli vrátit k té Volkerově poštovní schránce na rohu ulice,
Tak subjektem díla je soubor všech možných vjemů a pocitů týkajících se té poštovní schránky. Ale lirický subjekt je tím hlasem, který nám ty vjemy a pocity verbálně zprostředkovává. No. A když se ale vezmeme klasickou krátkou lirickou básničku, tak v ní jsou sice jednak vyjadřované nějaké pocity a emoce, jednak je v ní ale přeci jen skoro vždycky zobrazený nějaký svět. Předměty, lidi, zvířata, různá místa. Ať už ve městě nebo v přírodě. No a pocity a emoce vyjadřuje lirický subjekt, který můžeme zatím chápat jako jakousi imaginární osobu s nějakými psychickými i fyzickými vlastnostmi, ale prostě jenom imaginární, která nám jakožto čtenářům slouží jako zástupná postava za samotného básníka, autora díla, jehož mysl nám je logicky nedostupná, protože náleží do aktuálního světa, do žitého světa, nikoliv do světa samotné básně. Jo? Jenže z toho plyne, že lirický subjekt se pak vyskytuje v nějakém vymyšleném světě, který nám zprostředkovává. Jo, tedy mluví o lidech či místech a toto všechno popisuje Červenka termínem lirická situace. A opět, pokud si pamatujete mé video o fikčních světech, tak zde můžete vidět očividně paralely. No, protože v proze máme skoro vždycky nějakého vypravěče, který nám zprostředkovává nějaký fikční svět. V lirické poezii pak máme na místo vypravěče lirický subjekt a na místo fikčního světa máme zatím, podle Červenky, lirickou situaci. Opět, ono se to v průběhu videa zkomplikuje. Dobře, takhle, já si myslím, že je vám všem intuitivně jasné, proč nemůžeme v lirice používat termín vypravěč. No, protože zkrátka vypravěč musí vyprávět nějaký příběh. Musí mluvit o nějakém ději či akci. Což je ale něco, co v lirice chybí, že? No a vypravěč a lirický subjekt, tedy stotožňovat určitě nemůžeme. Ovšem otázka je, proč vlastně potřebujeme termín lirická situace. Když bychom nejspíš mohli mluvit o fikčním světě prostě v rámci poezie. Nebo lirické poezie. Prostě lirická báseň se taky odehrává v nějakém světě, který je fikční, smyšlený. Jo. A na tuhle otázku se můžete sami zamyslet, jestli je potřeba to oddělovat, ty dva termíny. Klidně si video stopněte a později se k té otázce vrátíme i s Miroslavem Červenkou. Každopádně, abych se ještě vrátil ke vztahu mezi autorem a lirickým subjektem, tak ve svých pozdějších pracích Červenka tohle téma několikrát znovu nadhodil. S tím, že klíčová je tady jeho kniha Styl a význam, taky vydaná někde na začátku 90. let, ve které sice zdůrazňuje, že oddělení autora od jeho díla by mělo být vlastně klíčovým úkolem moderní literární vědy a vlastně i pedagogiky. Tedy, že pro učitele by měl být jeden z hlavních úkolů vysvětlit studentům to, že autor díla není ten, kdo v textu promlouvá. Jo, ale opět se mu tady vrací problém, se kterým se předtím potýkali Mukařovský, a sice, že autora zároveň nemůžeme dost dobře ignorovat. A dokonce ho ani nemůžeme kompletně oddělit od vypravěče či lirického subjektu. Koneckonců ho nestvořil, že? A Červenka tady podle mého názoru řekl naplno a nahlas něco, co všichni tak nějak věděli nebo tušili. A sice, že v nějakém ideálním světě možná můžeme autora a jeho dílo totálně oddělit, ale v realitě k tomu prostě nedochází. A docházet nebude nikdy. Ve výsledku jsou to totiž čtenáři, že? Kdo konstituje význam literárního díla. Nikoliv literární vědci. A čtenářům je ve výsledku jedno, že jim literární teoretici poručují, jak mají texty číst, a ve výsledku si tak do interpretace vždycky budou započítávat své znalosti o mimo literárním světě autora čteného textu. No. Prostě já nevím, když čtete něco od Vívega třeba, tak prostě taky víte, kdo je Vívek a víte asi přibližně, jaké má názory a nějak se vám to promítá do té vaší interpretace toho textu. Že? No a kromě toho ještě Červenka upozorňuje na to, že osobnost autora je zásadní už kvůli tomu, že funguje jako svorka všech autorových děl. Kdybychom totiž ignorovali psychofyzického autora, musel bychom ignorovat i to, že je skoro vždycky autorem více než jednoho díla. A pokud čteme jeden text, nemůžeme ho číst izolovaně a musíme ho chápat nejen v kontextu doby, ale taky v kontextu ostatních autorových děl. Jo. A to by se projevovalo třeba na tom, že bychom prostě nemohli sledovat vývoj nějakého motivu o konkrétního autora. Nemohli bychom, dejme tomu, sledovat, jak se mění, já nevím, motiv krve v díla Františka Halase. Ale když bychom to dotáhli úplně do absurdního konstruktu, tak bychom vlastně ani pořádně nemohli nacházet vazby třeba mezi romány na pokračování. Sice by měli stejné postavy či prostředí, ale stejné postavy si často mezi sebou vypůjčují i různí autoři. Zvlášť pokud jde o postavy nějakým způsobem archetypální. Takže už z tohohle důvodu prostě není možné autora kompletně ignorovat. No a tady situace, kdy do té debaty o důležitosti autora přizveme i problematiku čtenářské recepce, je podle mě celkem elegantní řešení celého toho problému. Jo, i když to může znít alibisticky. A ve výsledku tak Červenka mluví o jakémsi kruhu.
ve kterém sice jakožto čtenáři či interpreti předpokládáme za dílem nějakou reálnou osobnost, ovšem její vnímání modulujeme prostřednictvím interpretace samotného textu. A vytváříme si tak obraz, původce textu, který se neomezuje pouze na osobnost jeho autora, ale zároveň ani neignoruje. A tohle nám pak v rámci liriky, myslím, může pomoct taky s uchopením lirického subjektu. V liriky si můžeme přizvat ještě další složku některých básní, a to je postava, kterou si můžeme pracovně pojmenovat, že lirický adresát, a která se vynořuje vždy tam, kde lirický subjekt někoho oslovuje. Kde v poezii se druhá osoba jednotného čísla objevuje celkem často, i když jejich forma je samozřejmě dominantní. Jo? Dejme tomu v případě, že Apollinérova pásma, je to tam skoro pořád. Takové to, sedíš v hospůdce na kraji Prahy, máš radost, že ti na stůl růži dali, nebo tak nějak to tam je. Že jo? Tady tam je pořád to ty, sedíš, máš radost. No a pokud bychom lirický subjekt chápali jen a pouze tak, že je to nástroj, pomocí něhož k nám text promlouvá, pak bychom si museli myslet, že v případě oslovení mluví lirický subjekt k nějaké další osobě, k nějakému dalšímu lirickému subjektu nebo komukoliv. Ovšem, pokud chápeme lirický subjekt také ve vztahu k autorovi textu, chápeme, že ti dva jsou neoddělitelní, tak je myslím celkem očividné, že používání druhé osoby většinou je prostě jenom jazykový prostředek a že v textu nejsou dva lirické subjekty, ale že ten lirický subjekt zkrátka oslovuje sám sebe. Používá druhou osobu kvůli dosažení nějakého uměleckého záměru, ale ve skutečnosti prostě promlouvá k sobě samému. Tohle je daleko jako lépe patrné, když lirický subjekt nějak provážeme s autorem. A kromě toho je jasné, že tohle všechno jsou jen postupy, které zvolil nějaký básník, že? Kterého si můžeme za textem představovat. Protože ve výsledku je očividné, že lirický subjekt sice v básně promlouvá, ale lirický subjekt, konstrukt fiktivní, očividně nebyl ten, kdo dal básni jméno, kdo rozhodl, kolik bude v každém verši slabik, jak se bude báseň rýmovat, že lirický subjekt není ten, kdo ji poslal do redakce nějakého časopisu nebo že, do nějakého nakladatelského domu a oni pak vytiskli. A stejně jako v proze prostě mluví vypravěč, ale nebyl to vypravěč, kdo daný fikční svět vymyslel a sestavil. Vypravěč je pouze jedním z nástrojů autora. Jehož prostřednictvím je nám daný fikční svět představovaný. Zároveň jsou ale lirický subjekt i vypravěč, jenom reflexí nějaké reálně existující osoby. Dobře, opět, pokud si vzpomenete na epizodu o fikčních světech, tak o nich můžeme téměř s jistotou konstatovat pouze tři věci. Za prvé, že fikční světy jsou alespoň do nějaké míry smyšlené. Za druhé, že fikční světy jsou zákonitě neúplné. Vždycky říkám ten příklad, že ve Harry Potterovi nevíme, co se děje na Tajvanu zrovna. A za třetí, fikční světy vždy vycházejí z reálného, aktuálního světa. No a na závěr bych se chtěl ještě vrátit k té otázce, zda je vůbec nutné odlišovat termíny fikční světa a lidská situace, což jsem teďka nadhodil. Stejně jako odlišujeme termíny vypravěč a lidský subjekt. No a napoví nám už název jedné skoro poslední Červenkovy studie, který zní fikční světy liriky. A on se teda Červenka nevzdal úplně termínu lirická situace, o kterém jsem mluvil na začátku v souvislosti s jeho disertací, kde ho používal, ale uvědomil si, že slovo situace odkazuje k jednomu konkrétnímu časoprostorovému bodu. Podobně, že jako nějaká naše reálná životní situace. Jenže lirická poezie nemusí být nezbytně bez časa. Dokonce i v lirice můžeme pocitovat nějaké časové posuny. Že mohou se měnit roční období, lirický subjekt může vzpomínat na mládí, přemýšlet o budoucnosti a tak podobně. No a kromě toho můžeme časovost poezie vnímat i implicitně. Že pokud chápeme lirický subjekt jako nějakou psychofyzickou bytost, třeba že fiktivní, to byl oxymoron, tak zkrátka musíme předpokládat, že má nějakou minulost, budoucnost, své pocity a že ty názory a všechno tohle formuluje na základě nějaké předchozí zkušenosti. Jo? V souvislosti s tímhle pak upozorňuje v jedné studii, ze které jsem dneska hodně čerpal, literární vědec Karel Pěorecký, upozorňuje na to, že bychom teoreticky mohli dokonce i liriku chápat jako svého druhu vyprávění, které je ovšem obtížněji uchopitelné a pochopitelné než proza a které je ukryté za nějakou lirickou maskou. Tedy, že za každou lirickou básní se skrývá nějaký příběh lirického subjektu. Protože pokud někdo opěvá, dejme tomu, velké širé rodné lány, tak je jasné, že jednoho dne musel zvednout zadek a jít se na ty lány podívat, když pak o nich básní ve své lirické básni. A nemusíme to chápat tak, že to byl přímo Josef Václav Sládek, ovšem jeho lirický subjekt už ano. Kde opět pamatujte pravidla fikčních světů, vždycky se zakládají na pravdě. Nebo na realitě takhle. No. A tohle je podle mě strašně zajímavá úvaha, že i lirika v sobě ukrývá příběhy. Ale k tomu už teďka víc neřeknu, protože bych si to musel víc nastudovat a
než jsem si připravoval tenhle díl, tak si ani neuvědomuju, že bych takový argument kdy předtím slyšel. Nevím, jestli to ze mě dělá špatného bohemistu, nebo jestli to je vzácný argument. Tak nebo tak, i bez ohledu na nějaký potenciálně příběhový charakter liriky, ve výsledku můžeme chápat jako lirickou situaci jeden konkrétní časoprostorový bod básně, jaro. Ovšem jejich souhrn pak ve výsledku tvoří už fikční svět básně. Jo? Takže pokud jste předtím dospěli k tomu, když jsem se ptal, že i v lirice můžeme mluvit o fikčních světech, tak máte podle Miroslava Červenky pravdu. No, podle mě taky. A pokud vám to přišlo očividné a divíte se, proč na to Červenka přišel tak pozdě, tak to je proto, že v době, kdy psal tu svoji disertaci a používal termín lirická situace, tak teorie fikčních světů ještě pořádně i neexistovala. Že? A abych to už nějak uzavřel a dospěl alespoň k nějaké pointě, tak chci teďka odcitovat jednu pasáž z Červenkovy studie, podle mě zásadní pasáž. Cituji. Interpretace básně není popisem jejich témat, ale konstrukcí profilu imaginárního mluvčího v imaginární situaci promlouvání. Kreací hypotetické osoby, jejíž intence, názory a nálady nějak odpovídají textu. A tohle je podle mě celkem zásadní úvaha, že my při interpretacích básně často tíhneme k tomu vykládat pouze jednotlivé motivy a jsme-li ještě ke všemu, tak jako já, nějak postižení moderní literární teorií, tak tíhneme k tomu lirický subjekt ignorovat jako pouhou fiktivní entitu, která slouží jen jako nějaká hlásná trouba. To je v podstatě jenom souhrn gramatických kategorií a slov. Jo? Prostě, že spolu se smrtí autora pro jistotu často rovnou zabijíme i lirický subjekt. Jo? Snad ze strachu z toho, že se za ním ukrývá ten skutečný básník, kterého se tak strašně bojíme. Jo? Tohle ale můžeme relativně snadno překonat tím, že si zkrátka lirický subjekt představujeme jako nějakého imaginárního člověka se všemi vlastnostmi a charakteristikami skutečného člověka. A jakožto čtenáři se pokoušíme interpretovat nejenom to, co v básni říká, ale taky proč to říká. Jo? Nebo dejme tomu, jaký se vlastně může za lirickou básní ukrývat příběh. No, tohle je, myslím, jako fakt dobrá úvaha, ke které ale vlastním uvažováním nejspíš nedospěje úplně každý. Jo, tedy, že nemáme interpretovat báseň, ale že máme interpretovat nějakého imaginárního člověka, který nám tu báseň sděluje. Jinými slovy, že máme interpretovat lirický subjekt. A pokud si při té své rekonstrukci lirického subjektu do něj do nějaké míry promítnete své znalosti o reálné osobě autora, no tak hold, vem to čerče. Jsme lidi a něco takového je pro nás přirozené. A tedy už to pro dnešek, myslím, ukončím. Doufám, že se mi to povedlo nějak vysvětlit a že teď chápete, že lirický subjekt není jenom termín sloužící k oddělení básníka od hlasu, který v básně promlouvá, ale že je to s ním komplikovanější. Jo? Že lirický subjekt skutečně můžeme chápat jako nějakého člověka. No a znáte to, jestli se vám video líbilo nebo jste se něco naučili, tak dejte like, odběr, sdílejte, komentujte. Kromě toho si můžete koupit náš merch, máme hrníčky, poznámkový blok, mám jaký trička, ale tričko vám dneska neukážu, protože ho mám v prádle. A kromě toho nás můžete podpořit na Patreonu, kde dostanete přístup do našeho Discordu a taky přístup k několika bonusovým epizodám. Dále nás můžete sledovat na sociálních sítích. Pokud máte rádi videohry, tak v úterý a čtvrtek od 6:30 streamuji na Twitchi. Tak zrovna minulý čtvrtek jsme streamovali s Danem a zveve náš rozhovor o druhé sérii Zaklínače a říkali jsme si, že to možná budeme dělat častěji, že budeme. Že se sejdeme třeba jednou do měsíce takhle ve třech, čtyřech lidech a popovídáme si třeba o nějaké filmové adaptaci, nějaké knížky. Já mám v příštím semestru mimochodem teď učit seminář o vztazích mezi českou literaturou a filmem, což je strašná sranda, protože se vůbec nevyznám ve filmu, ale aspoň si to budu muset nastudovat kvůli tomu. Tak a to už je, myslím, pro dnešek vážně všechno. Takže čus.